V Semetíně začal v těchto týdnech pracovat nově zřízený 7členný osadní výbor. Snahou je zlepšit komunikaci s vedením města a městskými orgány vůbec. Protože my tady v Semetíně nebo vůbec všichni ví o té části, o tom okolí, kde žijí, co je nejpodstatnější, to, co je tady nejvíc nás pálí. A zase na městě nebo městské zastupitelstvo a městské orgány ví, jak případně tady tyhle ty problémy a to, co nás pálí, vyřešit. Městská část z 500 obyvateli měla i vysokou účast ve volbách. Ze Semetína ale nemají ve vedení města ani jednoho zastupitele. Osadní výbor se schází jednou za měsíc a řeší menší i větší problémy obyvatel. Své připomínky a náměty mohou vhazovat do téhle schránky, která je k tomu určena. Z těch takových menších věcí jsou to třeba, já nevím, když se podíváte na zastávky, které autobusové, které jsou v takovém tristním stavu, chybějící odpadkové koše, přes ty větší, takové už podstatnější záležitosti. Těmi je například nedořešená bezpečnost provozu nebo chybějící úsek chodníku k zastávce autobusu a taky zastaralé veřejné osvětlení. Poté, co skončila funkce staré hospody, tak nám tady chybí nějaký takový sál, prostě komunitní místo na to, aby se dal uspořádat ples nebo nějaká velká oslava, buď i větší shromáždění. Víme, že prostě ty požadavky nejsou takové, aby se daly splnit raz, dva, tři teď, ale prostě po malých částech, po malých kouscích a dobrat se k nějakému cíli. Dříve rekreační místní části se dnes lidé usazují k trvalému bydlení a díky skupinám fotbalistů, myslivců a hasičů tady funguje i spolkový život.